vytvoření umělé jeskyně dostal uzenář a starosta Kunštátu František Buria. Poté, co Stanislav Rolínek dokončil 13-metrovou sochu Tomáše Garrigua Masaryka, slavnostně odhalenou 28.10.1928. První sochu udělal u stupu Lvova. Jako druhý vznikl strážce jeskyně a po něm další postavy. Včetně sochy svatého Václava a tří legionářů. Za sálem měly být původního návrhu být ještě stáje, zbrojnice a chodba slavní. Ale jejich realizací však již nedošlo. Nad lesoparkem s jeskyní mlenských rytířů na kopci Milenka se nachází Burianova rozhledna ve výšce 579 metrů nad mořem. Je to kamenná rozhledna, která byla postavena v roce 1928 kunštátským občanem Františkem Burianem. A pojďme si teďka vyšlápnout po dřevěných schodech, aby jsme se dostali na vrchol rozhledny. Burianova rozhledna je vysoká 18 metrů a za dobré viditelnosti můžeme dohlédnout až na Jeseníky, Krkonoše a Pálavu. Burianova rozhledna je součástí areálu Blanických rytířů. V areálu jsou vidění i sochařské výtvory z mezinárodních sympozií. Okolo jeskyni je vystaveno množství exotických dřevin.